nádherný den. Co máme v kalendáři? Dneska je svátek všech šprýmů. Svátek všech šprýmů? O, ne. Ne. Ty mě nedostanou. Mě nenapálí. Aha. Jasně, že je vše normální, protože žertík je v mé zubní pastě. Dobrá, to také není ono. Zas nic. Možná v téhle. Co v téhle? Aha, mám tě! Ti šprýmaři jsou dobří. Já jsem lepší. Starý vtípek s přivázanou bankovkou. Na tohle jim neskočím. Zmrzká! Fajn, jdeme. Pohyb! Zvládla jsem to. Ano. Jak se mám dostat do třídy? Napálit mě můžou kdekoliv. Ahoj, Stephanie. Jdem spolu do třídy? Haha, snaha byla, Jacobe. Málem to vyšlo. Ne dík. Holky jsou fakt divný. Tak jo. Jsem tu a vyhnula jsem se žertům venku. Co zase blbne? I když to teda nevypadá, že by si tu země chtěl někdo vystřelit. To jsem všem jedno. Je, šebřík. Určitě bych pod ním neměla projít. Napálili by mě. Tak já jdu. Olivie, já vím, že máš ten kbelík ryb na projekt do Bižule, ale můžeš ho odnést? Fakt to nevoní. Jasně. Hele, holky. Jaké mi přišly vzorky barev? Hezky! Stephanie! Vyšlo vám to? Takže vy mě máte rádi! A čemu se to smějeme?